video dobrý. No si to přehraje, tak bude chytrý. A nejsem debil, víš co, ne. Jak poručík SS nebo poručík České policie. Poručík České policie. Já tu Páju miluju, víš, ona je Češka, umí ty pohádky, kozí příběh, tohle. Každý den na ní myslím, protože prostě to jsou krásné pohádky, krásné říkanky, to ty děti milují, tleskají, víš co. Já jsem šestinásobnej strejda, už jim je 16, víš co. Jsem chtěl německého výsadkáře a partizán někde z SS Reichu. A máme je, víš co, a Tobias Fletcher Robinson, on je v Londýně, tak on je modrookej blondák, cvičí a prostě já to pobírám, tvrdě. Miluju policii České republiky, ta voda, elektrika, víš co, nový města, trubky. Jsem byl v Trmicích, tam na mě vyběh taky kanec, ty vole. I srnka. A utek jsem, víš co.